Čau lidi, vítám vás u třetího dílu z Crafting Beatu, začíme to hnedka po tom druhém. Já jsem tady zase společně s Hardclantem. Čau lidi. A teď minulé tak nás zabili a teď tam už nejdeme, protože tam jsou podělání admini. Takže jdeme zkusit vězení, ne asi. Dalo by se říct, že jdeme. No, tak nejdeme, vole, mu tady ještě to prdele. Protože jsme nabavíme spawnu, vole, ale. Tak nejdeme, ale chápu, že tady je šíp. Jo, no. Podle mě She a ještě někdo, a ještě ten Black Frida, nebo jak on se jmenuje, tak podle mě No, a oni King, budou. tam je ještě král. No, ale ten King, někdo z nich bude na to, na airportu s ještě s Na těma. airportu je ten, vole, počkej, já ti hnedka řeknu. Ivararon. No, on mi říkal, on mi psal, Vera? can I have better meal, V-point, where? King, I'm here. Král tady, jsem tady. Král jsem tady. Já tady. Jo, hele, dobrý Kingdom, vole. Počkej, já si zkontroluju baťož, že zatím. Radio active. Skry mě, jo, please. Já potřebuji najít šedej baťoch. Bitch is man state. Jo, no tak tady. Hej, nemáš can open, jo, tady je can open, no. Chceš nějaký jídlo? Nope. Ty vole, tak šedej baťoch, to bylo podle mě tenhle ten baťoch, ne? Bitch is man Jo, state. tenhle ten. Ještě tam dvě zůstaly baťohy, ale ty jsem čekoval a byly prázdní, tak dobrý. Bitch is man state. A papětka, co se mi hodí v celku. A ta je prázdná. No, ladí. Kingdom. Jo, tu nás minule zabil jeden tam v Herobrinku, ne? Jo, hele, vidíš tam ten mlýn. No, Tak pojď za mnou. dosaž vole ještě, je tady. Maje postřílej. Serem na... Vole, to je 3 municí. Ale já mám 10 zase. Já za to můžu. Ne, to můžu já. Hlavně mám humanitu, vole. Hey, bitches in the gadget. King, you got racket, brach. Jo, oni tam jsou. GG. Ten donátor do Blade. To dává jenom peníze, vole. Co? Ten donator, to je jakoby dodatečný, jakoby, že daruje na ten server peníze, nevím, vole, Sponzor. přibližně $10, vole, a oni ti dají tohle. Sponzor. Jsi mě sundal, vole. To já vím, vole. Přijdeš sem rychle? Dělej, vole. Jo. Ale kousek. Bitches on a bee. Já jsem hnedka u toho spawnu, vole. Hnedka na to spawnu, jak jsme byli. A tady ten asi bude takový 20 až 15 minutový. Ten, jak říkal teď tady Syntax. Jo? Počkej, jak on měl? Proč on měl baťo? Ty vole, hráč! Ajajaj, a jsem v prdeli. V čem je? Nabij to! Před vole, střílej. Potřeba bych jsem helpnou, vidíš, tady záda moje. Bocha, tě zase nesundem, jo? Ty jsi mi vzal baťok? Ne, nevzal. Hodí se tam. Neměl nic. Bitches man state. Ty vole a humanity v prdeli. Já mám humanity 325, víš co? Kolik? 325. Ty vole. Jestli budeš mít hlad, tak řekni. Chápeš, vole, to jí s tou plechovkou. To prostě to je bad logic. Aspoň má železo, ne, vole. Cigánu nemám. Ale jakože máš železo v těle. Ty vole, to musím dělat v prdeli játra, vole. Prý on to žere i s tou plechovkou. A to není železo, to je plech. No právě. To je konzerva. To je konzervatoř, vole. Jdeme cigáni. Bitches on my bee. Jeden náboj, úplně s tím jako jsem dal. Chápeš, to zní jako, že to tam máš jeden náboj a zní to jak kdyby si vystřelil 10. Oh shit.
Jo, jaký máš hovno? Já, kryplové za mnou. Jako já jídlo nepotřebuju, já ho mám vole plný ten baťoch. Tak pojď tady, tady do toho baráku musím najít. Jo, tady se myslím, ne, já jsem do člověk vleze. A má tady, a tady jsem někoho killnul. Jo, tady si točil, hele, měla jídlo u sebe a bez... Tady? Tady jsem točil? Ne, ty jsi točil v tom druhém baráku. Tady Jsem začal, ne? Myslím. tady v tom městě si začal, akorát, že jsi netočil tady v tom baráku, ale v jiném, vím v jakým. Já Takže chill. Tady není, jsou zase ty... to by jsem týden nenahrával, ale to video tam dám asi zítra, což je 5.11. Takže vidíš tady to, jestli ty sniper nebo ještě chceš čeknout baráky. Hele, nevím. Abych fakt asi zkusil to vězení, víš co? Bacha, zada. Ještě mi dá zásobníky do něčeho. Tu máš, mejde. Ber tu vodr. Bacha, vole, to bude zase nějaký nejde. To je bez ranek, protože prostě jíš s tou plechovkou. Že to musí být. Já se normálně divím, že já tak pojď nahoru, já se divím, že se normálně nevylomí zuby, ty vole. Tak oni mají ocelový prej, vole, co se týká Co? Minecraftu. Ty vole. Co jsi střelil ty, že jo? Jo, střelil jsem tam na to debilního zombíka. Dobrý je dole. Kudy jdeš, vole? No nevím, no. Jdu na to vězení, ale víš, ty tak. Ty už jdeš na vězení. Jo, dávej respawn zase, víš to. Dej respawn. Setkáme se. To se to kouslo. Jo, já jsem u toho baráku hnedka. Jo, taky. Nejseš. Ne, vůbec nejsem tam, vole. Čau, aha. Not really. Not bad, really, vole. Ne, opravdu, ne. Ty vole, máš tu AS-ku? Já mám do ní 3 zásobníky. Jaký? AS. Nemám. Máš 6x scope? Já nevím, kde jí mám, vole. Já ji mám, já mám do ní 3 zásobníky. 6x scope, nemáš, já ji nemám, 6x scope. A máš ty? No teď mi poberu chlastando. Tak co? Brák. Takže zatím lidi. Takže dám si to na AS-ku. Dobrý. Black spray normálně, Boba Gump, hej, bitches of bitch. A ještě najít ten... Kde jsem ho zase měl? Tady. Bitches on the Už street. 4 zásobníky, lol. Bitches of the street. Motherfucker. Bitches in the street. On the street. You fuck you. You fucking serious motherfucker on the bitches in the bitches of the Nemusíš to bitches. zpívat. On big balls. This is big fat butt. Big fat butt. This is nigga. No, this is... Kámo, já se těším, až si s tím jako hitnu. To dáš na jednu ránu. Slyšel jsi to? Poslouchej, počkej. What? Poslouchejte, jo, poslouchejte. Ty vole, ty opět 50 kalová vole zbraň. Prostě nejde. To byla jak nervka, to je jak nervka, když zní pak. Nevidíš, že nervku máš doma? Ne, asi, vole. Já jenom airsoftky. Jako Martin Rota. Kdo to je? Naprosto retardovaný. No. Ten tam má to RPGčko, vole, co No tam... hej, to chtěl být taky. Jo, ty děláš, že tu někdo, jak to Ten má spawnou, vole. Water? Buď to, anebo se No, má water. probugou Ne, přes ty střechu. Ne, pojď. Musí jít, když má bugou přes střechu Já normálně. jsem říct s tou AS-kou, vole. Tak se kraj, vole. Krývně. Uděláš mi štít, jo?
Ale chtělo by to tady Riot Shield. Nebo takový to svatovský brnění, víš co? To je takový, to vypadá jak Hero Brnko, ale Trochu ale. trošičku. Spíš jako to Ops, jako by to speciální. Jako to Spec Ops. Spec Ops. Ty jsi to hrál? Myslíš Black Ops? Spec Ops. Tak to neznám. Neznáš. To jde za mnou, že jo? Really? No. No. Really. Ty vole, já jdu po kraji ty mapy, jo? Jasně. Šéfy. Jasně šífy, jasně šífy. Dělej. Barak se motherfucker. Já už tady jsem taky úplně u kraje. Ty víš, že já tě nevidím. Tady jsi. Já taky ne. Já jsem Seš. taky za tebou. Aha. Braken. Ok, poslouchaj. Nestřílej zbytečně nábojem a vole. A ještě zásobník. Hele, běž. Doufám, že to teďka neslyšeli, jo. To ne, to nejde taková dálka, vole. Když to je až někde tamhle, vole, to... Jo, tamhle už to... Tady bych si klidně šel na to, vole, na... Jak se tomu říká? Na snipu. Sniper. Na Sniper Hill. No, Sniper Hill, vole. Jedině, že by se to obešli ze zadu, ale to by zase moc neviděli ze zadu. Takhle po boku. Ty vole, takhle to někdy vypadá, vole, když po boku, tak to je prostě, vole, kdyby tady byl konec světa prostě, kdyby tady prostě už nebyli zombíci, víš co, úplně, what the fuck. Stejná, jo, hej, to si úplně potom kantýnu. Hej, Já jenom čeknu, jestli tam někdo není. No, vypadá, že ne. A co? Nikdo tam není, říkám. Jo. No, to už vidím. Ne, vůbec tam nikdo není, hele, taky Sniper Hill z boku, vole. Kámo, pojď sem, jak jsem já. Ty Sniper Hill, jak si mě bacha zombíka, tě neuvidí. No, musím ještě blíž, vole, to má strašně malý dosah. To by tu chtěl přidat větší scope, vole. To bych chtěl, vole 12 plus, vole, 12, 12krát, vole. 12 krát scope. Jo, ale někdo tam je, vole. Je musí, no. Jak se řekne, počkat. Jail nebo prison. Jo? Ty vole, ještě 3 zombíce. Bacha, vole! Co? Bacha, vole, tam je někdo Spec Ops. Vidím ho až odsaď. Už ho nevidím. Už jsem ji ztratil. Kam, kde seš? Tady? Kde? Ještě hledám jednoho zombíka, tak čekaj. Já se dám zpátky, mone. No, tě popravím. Ty Jo, jsi Hero. jak blízko toho, vole. Ty jsi neviděl, jak tam běžel ten Spec Ops, jo? Máš Hero. Ta, noob. Protože někdo prostě běžel ze Spec Ops s Brnkem. Ty to neviděl? Ne. No. Máme to tam číhnout? Ty vole, ty leknu. Ticho ale, vole, oni nás uslyšej. Přebíš to ty. Jo. Máš ještě granát. Hej, ne, ty jsi mě ho nevrátil asi. Jo, taky nemám, hej. Tak co, jdeme tam? Ty musíš jít první, protože máš Hero, Brnko. Go. Dámy mají přednost. Bacha, vole. A zabije je, vole. Ne, au. Já jsem zemřel. Ne. Jo, já už na toto. Dobrý, jak to byl celý díl ze trojky. Uvidíme Ano. se při čtvrtém dílu. Tak čau. Tak čau.